Dobrý večer, vážení posluchači. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je ekonom Karel Janko. Karel tady vedle mě sedí, Karle, vítej, přeji ti krásný dobrý večer. Já a jsem přeju. Rád, že i před ten nedne čas a náledí si přijel. Tak, tak. Zdravím i všechny posluchače, všechny přátelé a všechny, kdo s námi, řekl bych, cítí. Tak se pustíme do toho. Já bych ještě, vážení posluchači, nastydl jsem. A protože jsem nechtěl rušit pořady, tak do toho budu kašlat a smrkat. Tak mi to prosím vás promiňte, protože tady není žádné jiné řešení, nežli teda pořady zrušit, a to jsem nechtěl. Ano. Takže jinak po těle mi není nic, jenomže kašlu, smrkám, kejchám. Takže se omlouvám dopředu. Karle, prosím. Tak děkuji. Tak dnešním úvodním tématem k tomu celému pořadu je konzumní společnost a její plýtvání. Já jsem to posledně již měl v programu, ale nakonec jsme se dohodli, protože ta další polovina programu byla mnohem rozsáhlejší, že toto přesunu na dnešek. Takže stalo se a tu konzumní společnost a její plýtvání probírám dneska. Takže i posledně jsem se od, jak si hlásil k písničce Voskovce Vericha Ješka o tom, jak celou noc a celý den, jako bych měl těžký den, jako bych snil, jako bych nežil, jako bych sem nepatřil, že? A končí to, čekám na nový den. Tak já také čekám. Je to píseň z roku 1935 a hrávalo se to v rozhlase ještě v 50. a 60. letech. Tenkrát to bylo ideologicky přijatelné. Jak jste mohli slyšet, jednalo se tehdy, a minule jsme to hráli, jednalo se tehdy o pálení žita v peci. Dnes je toho víc. Zajímavý je i verš o plynové masce, která vadí milencům přilíbání. Velice nadčasová píseň. Co pak vám to připomíná? Rok 2022? To snad ne. V létě minulého roku totiž proběhla v rozhlase zpráva, a to už se již vracím k té konzumní společnosti, ano? V létě minulého roku totiž proběhla v rozhlase zpráva, že se v Kanadě vylilo tisíce hektolitrů nebo tun, to už nevím, mléka na pole. Rovněž někdy v listopadu bylo zveřejněno, minulého roku už teďka, bylo zveřejněno v jedné televizi, jak se plýtvá potravinami, když se vyhodí v Evropě 140 milionů tun potravin a v celém světě to dělá 1,4 miliardy. Pochopitelně, že to asi není v Africe, v Indii, v Číně nebo v některých státech Jižní Ameriky, ale v celém světě a spíše v tom západním. Je to asi 1/3, to je s podívem, celkově vyrobených potravin, co se vyhodí na skládky, já nevím, kde ještě. Ale prasatům. Jistě. Námitkou. Ono to taky je kvalitou těch potravin. Podívej se, dřív, když jsem si koupil chleba, tak mi vydržel týden. Ano. Teďka si koupím chleba. Po třech dnech splesnivý. A po třech dnech, i když je uložený tak, jako byl, tak po třech dnech splesnivý, tak ho teda vyhodím. Já ti poradím, kde ho kupovat. No, tady to není. Ne, tady to není, ale... Takže to taky ty nekvalita potravin se na tom hodně podílí, jo. Toto plýtvání není jenom o potravinách. Já vím. Ano. To bude jenom glosa, že to je... No jistě, že to je teda... v celém světě, jo? A že to je asi 1/3 vyrobených potravin. Asi to proběhlo bez veškerého povšimnutí, jenom my staří, co jsme chodili nakupovat ještě do fronty a na lístky, jsme asi spozorněli a nastražili více uši, ale jinak nic. Aspoň, že se některé ty potraviny dají na sbírky a udělá se z toho prostě ty balíčky, co z toho dělají bezdomovce. Ano, bezdomovce. V 50. letech byly ty politické písničky Voskovce a Vericha v rozhlase hrány.
Tak jsem si to vybavil. Ale to ještě politicky vyhovovalo, dnes už ne. A rovněž v minulém roce, někdy v srpnu, proběhlo v televizi video, na kterém bylo vidět ohromné údolí v Jižní Americe o stovkách čtverečních kilometrů. To, když si vezmeme jenom prostě ta délka toho, co jsem odhadoval, toho pohoří, ze kterého to bylo braný, až na tu druhou stranu, tady když vezmeme, že to je 20 na 20 kilometrů, 400 kilometrů čtverečních hned, jo. Plně zavezené textilními výrobky a podle komentáře k videu každou vteřinu je tam dovezen další kamion textilu a za bagrama zaválcován. Ano. A to stejné jsem se divil, že to vůbec ukazují, bylo v prosinci v reportáži z Austrálie, kde buldozerama ničili neznačkové boty, kabelky, textil a parfumerii. Zase buldozery a převálcují to prostě a zaválcují to. Už ne do země, ale to je třeba metr, dva metry, tři metry tohohletoho textu zboží. A reklamy stále nabádají k nakupování. Milé dámy a pánové, podívejte se do svých skříní, asi je teďka naštvu, hlavně ty dámy, a spočítejte, kolik tam máte obsazených ramínek, dlouho nevytažených. Při této příležitosti jsem zjistil, že já mám sám ve skříni tři věci, které jsem si koupil v Anglii v roce 68 a jsou skutečně stále dobré. Nebudu říkat, co to je, ale jedno krásný bílý svetr. A nosíš to? Je třeba ten jenom na lyže. Takže proto je tak čerstvý je stále. Jo. No, já to už dopovím. V tom 68. jsem viděl Živága v Londýně a strašně se mi ten svetr líbil, tak jsem si ho šel koupit. A od té doby ho mám. A ty věci skutečně jsou použitelné a dobré. Je však skutečností, že od těch dob ztratil konzumní textil a nejen textil na kvalitě. Podobně kvalitativní švindly se dělají i s potravinami, použitím levnějších náhražek. A to je ale úděsný, co se děje v té oblasti potravin. Nebo v elektronice s omezenou životností součástek. Takzvaná kurvítka. Ano, ale já k tomu mám následující. To může být jako zcela úmyslně, a vysvětlím to, protože jsem původně strojař, vysvětlím to na ložiskách. Kuličkový ložiska, ano. Jsou kuličkový ložiska, jedno postavíte vedle druhého, dvě ložiska vedle sebe, naprosto stejná, ale jedno je vyrobené v takzvaně H6 a druhý v H7. To jsou prostě křídy přesnosti, tohleto. A úplně stejná ložiska, jedno bude mít třeba milion otáček zaručených nebo 10 milionů a to druhý naprosto stejný, jenom o tu třídu kvalitativní lepší, má třeba 40 milionů otáček jako garantovaných. Jo? Takže oni tam klidně můžou dávat do toho do těch přístrojů, prostě takto na dimenzované součástky, které prostě mají nižší životnost. Ano, máš pravdu, my když jsme si kupovali myčku předposlední, tak když nám ji tady namontovali, tak my jsme předtím měli strašně dlouho, a oni říkali, no to vám už takhle nevydrží. No. Teďka počítejte, že to vydrží tak 4 roky, 4 maximálně 5 let a odejde. Ona nám vydržela 6,5 roku, bez jediný opravy, perfektně milá. A pak to klekne. A najednou to píše neopravitelný error, ano. Tak jsme volali odborníka a on říkal, no tak vyhoďte a kupte si novou, protože ona odešla nějaká vana nebo já nevím, něco takového. No, protože to je dělaný z nekvalitního materiálu a ten materiál nevydržel. Ale zatím se to všechno žene, tohleto. No, takže jsme museli kupovat novou a to ještě říkal. Měli jste štěstí, že vám vydržela 6,5 roku. Ano. Takže tuto nekvalitu jsem pozoroval už po roce 89, kdy se k nám začal importovat západní šunt. Účelem byla rychlá spotřeba a rychlá obrátka. Ano. Pokračuju tím vyjmenováním toho sortimentu. V autobazárech stojí desítky tisíc zánovních aut
A přesto místo jejich zlevnění je tlak obchodníků na udržení jejich ceny a tím i prodej nových. A hlavně těch elektromobilních, jak já píšu. A říkám všude. Takový týdenní blackout, to by byla věc. Přál bych jim to. Karle, ono stačí velký mráz. Já jsem to četl ve Spojených státech, že stojí u těch, a oni, že tam 30 stupňů, no a oni to nedokážou nabít, tak, protože ta baterie je pod bodem nabíjení, oni musí jít oživit, dostat a neumějí to. No jasně. Takže jsou tam desítky zamrzlých elektromobilů. Takže přál bych jim to. Tu elektromobilitu totiž vidím jako slepou vývojovou cestu. Ano. Pokud bych si měl tipnout, jako původně strojař, ano, protože jsem se vyučil v Liazu v automobilce, vidím možnosti náhrady uhlíku a elektřiny jednoznačně ve vodíku. Jo? Ale to se zatím spekuluje. A tento reklamní trend se týká všeho. Reklama na potraviny, reklama na textil, reklama na léky, reklama na služby, reklama na finanční půjčky, že? Reklama na činnosti. Prostě k zblití. Stačí otevřít kteroukoliv televizní stanici a vidíte to. A za stejný svinčík v obchodních vztazích považují takzvané klubkardy, protože ty diskriminují část spotřebitelů a na jiném sortimentu si to ty obchodníci vynahradí. I když to je zlevněné, jakoby zlevněné, tak stále na tom ještě vydělávají. Ale on to je podvod, ty slevy. No jistě. Já ti řeknu, co jsem byl já osobně svědkem dvakrát v Kauflandu. Byly tam v zelenině. Byly tam okurky, ty salátovky, a byla tam cena 17,90 za kus. Hmm. A přišel tam chlap, vyměnil tu zelenou výsačku, dal tam tu akci, tu červenou, původně 24 a ano, teďka 17,90. Tak to je další podvod. Dal to, tu samou cenu, jenom že vyměnil výsačku na stejnou cenu. Jo. A to též jsem viděl u toho instantního kafe. Oni tam vyndají normální cenu, tu výsačku, tu barvu, dají tam tu červenou a lidi to jako by přikupují. Ano, ano. Já to viděl na vlastní oči. Já prostě tohleto v podstatě to též Tesco dělá. Jo. Tam to, nechodíme, tak teďka nevím. Říkal, no jasně, protože to mám tam Letňanek. No já nemám rád ani Kaufland. Ale s těma klubkartama no. Bych jim zamet bych s nima prostě. Hmm. A neudělá to ta naše... Pardon, chtěl jsem něco říct tady. Vůbec dneska jsem si přísahal, že nebudu používat nevybraná slova, abych tak řekl. Jo, vzhledem k tomu, co v našem dánském státě probíhá. Takže nemám nic proti vkusným reklamám. Jsou jak informativní, tak inspirativní. Ale zuřím nad těmi přiblblými a dlouhými. Ten tlak na spotřebu a spotřebitele dobře charakterizuje reklamní šot v jedné televizi. Kdo se v divadle na jevišti ptá, proč nechceme být omezováni? Odpověda blbka v hledišti, co si nechala dovést od Volta Hamburgera z Fudory a zrovna ho provokativně žere. Nic jiného to nemůžu říct. A odpovídá, protože chci. No tak to je, no rozeberte si to obsahově, gramaticky i eticky. Tuto je její odpověď. Tento výrok charakterizuje hlavně mladou generaci, které se toto líbí, že jo? Jen nepochopila ta mladá generace její důsledky. A důsledky toho, pro co horují. Prostě. K těm zvláště stupidním reklamám přiřazují Kaufland, I Want It All od Queenu, ale říkají raw, čili surový. Chtěl bych vidět, kdo té přiblblé reklamě rozumí. A je tu Black Friday. Když Friday, tak proč celý týden a nejenom pátek, jo? To prostě to si natáhnou a je to. A Mountfield se ptá, je ještě reklama na toto zboží?
Říkám, asi je, když je špatný. Jo. Nebo digitální hra na automatech Merkur Plus kom. Jak si házejí po sobě citronama, no to je taky velice duchaplné. Nebo ujišťování sítě lékáren Benu o tom, že si berou na starost naše zdraví. To bych doplnil ještě o starost o naši peněženku. Jo, to je především. K tomu přidávám informaci, že od roku 1990 vzrostl počet lékáren v České republice z 1100 na 2500. A všechny monopolisticky prosperují. A pak se vláda diví, že v gešení hlavní zdravotní pojišťovny nejsou peníze. Samostatnou reklamou, reklamní kapitolou jsou na netu inzerce doplňky stravy, kterých tam je jako hnoje. 5 stránek keců a pak si vytočte 50% slevu a objednejte si zboží. Vždy do 1000 korun. A speciální reklamy bank, jak jsem říkal. Zadlužujte se, já k tomu dodávám a my vás však dostaneme. Abych je nekritizoval, tak jedna reklama je skutečně pěkná. Je to na babičinu mouku s tou nakreslenou chaloupkou v mouce na stole. Ta prostě taková přirozená a ale já, ano, máš pravdu, to je dobrá hezká reklama. Já teda jich je moc neznám, ale už 30 let, to jsem si přečetl, 30 let je to od to, co natočili s tou malou holčičkou. Jo, a stále to. O tom kasátku. Hezký, ano, to jsem. Já nemusím, já už ho vidím. Ano, ano. Tak to byla kouzelná reklama, která dodneška na něj vzpomínají. Další taková reklama byla na Café Ex Egbert s Markem Vašutem, jak oni tam zpívali tu nějakou písničku anglickou a ten kapalo do toho hrníčku, to kafe tam skáplo, jako, jo, no, to bylo jo, taky. Ano. A potom na nějaký alkohol, jak přijeli ve vrzajícím večeru před osvětlenou chajdu a nějaký alkohol to bylo. To byly vtipný, ano, vkusný ano, reklamy. Ano. Ale jak si vzpomenul ty reklamy s tím citronama, no to je, to jsou co říkáš na ty reklamy s tím nábytkem? Kika, nebo jak se to jmenuje, nebo kiks? No to nebo jedno je... No takový ty želé veliký červený jasně, židle. Jasně, červená židle. Strašný. No, je to tady na tom, na Butovicích. No, teď si nespomenu, ano, Kika. No. Jasně, on ještě i kik existuje, no, tak jsem přemýšlel. Tak nevím, jestli to kik nebo kika, ano, nevím, ale ano, je to strašný. Ano, ano. Já se si mimochodem na tu holčičku vzpomněl včera, protože byl jsem někde v obchodě a za mnou prostě stejný hlásek a stejná, řekl bych, ne stejná holčička, ale věk. Ano, věkově stejná prostě. Mně to připadalo právě, jo. Nemusím. Už ji vidím. No, to je dobrná reklama. Takže budu pokračovat. Kdybych mohl, zaplatil bych si tu a promítal každou reklamu na textil potraviny následujícím doplňkem. Jen špatné zboží potřebuje reklamu. V každém případě jde o to. Kupujte a zadlužujte se. Není to celé na pováženou. Plýtvá se vším a za pomoci reklam. Směrování a směřování myšlení lidí k spotřebě a s potřebě nutí lidi ke spotřebnímu chování a proto zakládá v určitém okamžiku i možnost vyvolání nejen potravinové, ale i společenské potažmo hospodářské krize. A ta tady dnes vlastně je. Proč? Protože docházejí zdroje rozvoje lidstva. Tento pořad proto nedělám jen tak pro plezír, ale abych na to poukázal. Nejsem zelený ani modrý, ale jsem ekonom a kromě toho, že plýtvání surovinami, plýtvá se i energiemi, pracovní silou. A je jasné, že je to distribuční nadvýroba se všemi negativy, a v této souvislosti i s bláznivými opatřením Evropské komise a způsobuje to, že Evropa jde do kopru. No, já jsem si, když jsi mluvil o tomhle tom, přečetl,
že automobilky mají vyrobený tisíce aut, je to na odstavných plochách velký jako letiště. Ano. A ty auta se vůbec nikdy nedostanou do prodeje, protože zkrátka neprodají, ale oni nesmějí, nemohou přestat vyrábět to množství, no. Za prvé kvůli marketingu, reklamně, jo. A za druhý kvůli tomu, že by se jim to nevyplatilo ty linky nevytěžovat. Takže a nejvíc jich tam teďka je těch elektromobilů. No, u nás jsme tomu nepodlehli. Naštěstí. Naštěstí. Jo, protože je... fakt prostě jeden den nemoc nabíjet, jo, tak dva dny prostě. Ono nejde jenom o tohleto, o ty elektromobily, ale ty dva dny, tři dny, čtyři dny bez toho kanalizace, jak by vypadaly, jo? No. Teplo, no, jak by vypadalo. Všude prostě. No, no. Kdyby byl blackout, no, tak během dvou dnů se zhroutí systém. No jistě. No to je ono. Tak způsobuje to tedy to, že ta Evropa v podstatě jde do kopru. Nejsem klimatolog, a o jejich negativních důsledcích nebudu spekulovat. Nerozumím ale lidským, ani odborně, pochopitelně, ale vím jen to, že Evropa vypouští jen 8% CO2 a že si to se všemi těmi Green Dealy, že si podřezává větev pod sebou, protože ostatní svět na to kašle a prosperuje. A právě proto prosperuje. Jen EU, Evropská komise a naše vláda z nás dělá voli. No, Karle, globální oteplování. Nedávno byl pořád článek, někdy jsem to četl na internetu, o tom, jak je to nebezpečné, to globální oteplování a to, no, tajou na Grónsku ledovce a tohleto. A pak se najednou objevil další článek pod tím, který psali archeologové, kteří říkali, no zásluhou odtání ledovce se po tisíci letech objevily starodávné stavby kamenin v Grónsku, těch zemědělců, kteří tam byli přes tisíce a starší, a byly to obytné doby kameny, obytné domy, stáje, chlívy, sýpky. No tak ježišmarja, ty archeologové popírají to jejich kecání, že to je to, protože před tisíci lety a více byl Grönland zelená země a pěstovalo se tam dokonce obilí, jo. Pak se to otočilo, to počasí, skovalo to ledovec. To je každých 11 tisíc roků. Ano, teď se to otočilo, no. A oni z toho dělali, je to jenom humbuk, ano. Podvod na obebnutí lidí. A jedna sopka vyplivne tolik, co celá Evropa. Ano, ano, jo. Ano. To je prostě... Takže abych uzavřel tuto část... Pes pravděpodobně toho s tím plýtváním. Pes bude zakopaný asi někde jinde. Dospíváme a možná, že jsme již dospěli ke kritické hranici výše spotřeby současné společnosti, aniž bychom si to uvědomovali. Západ od středověku drancuje zbytek světa a nyní je u konce s tímto koloniálním systémem a hroutí se. A to bude konec Drang nach Osten. Takže to je tato oblast toho, ty spotřeby a toho plýtvání, na který jsem chtěl upozornit. Já ti ještě řeknu o tom plýtvání potravinami. Názor odborníků, to jsem taky četl tu diskuzi na veřejně otevřených zdrojích. Jo. Oni říkají, že to je nešvar, to plýtvání potravinami. A jedno z možných řešení, jak tomu zabránit, je, že budou potraviny tak drahé, že si každý rozmyslí to vyhodit do ty popelnice. No. Ale co budeme dělat s tím plesným chlebem za tři dny? Mm-hmm. Tak si budeme kupovat tři krajíčky, nebo já nevím. No, je to prostě napováženou a bohužel to tak. Ani v té lednici to nevydrží, ne. Totiž. Jo, protože prostě to plesnivý... Já nevím, proč. My teda jestli... kupujeme třeba maso, no. Tak koukáme, kdy to. Protože, no, trvanlivost. Trvanlivost, no. Protože my nemáme čas jezdit do těch soukromých řeznictví, kde to mají čerství, jo? Je to dost daleko. A navíc je to dražší. A teď si vím, že jsme koupili nějaký maso a jsme říkali, dobrý, to je trvanlivost ještě 14 dnů. Ale ona to rozbalila druhý den, bylo to v lednici. Mm. No to byl smrad. Jo.
No jasně. Že jsme to šli vyhodit. Ano. No, je to prostě tak a většina těchto těch řetězů... To třeba tak, je, rozumíš, tak, ano, ty to, tak, je to vákuově, ty to rozřízneš a smrad. Jo? Jest to potom. Tak, takže se pustím do té druhé části dneska a tím, to je glosování současných problémů a nešvarů. A nejen naší republiky, ale především začnu od té pověstné ryby, co smrdí od hlavy, a to je Evropská unie. Je skutečností a nespochybnitelné, že to již není ta unie, do které jsme vstupovali v roce 2004, že jo. Takže teďka jsou na pořadu, nebo mám na pořadu, nebo chci okomentovat jednotlivé charakteristiky, je jich pět, tak prosím vás, poslouchejte. Evropské unie. Evropské unie, protože na konci to shrnu. Tu charakteristiku. Takže tím prvním bodem je Evropská unie. První bod je Evropská unie je formální, ale nelegalizovaná unijní organizace, která prostřednictvím svých institucí, to je především Evropské komise, Rady Evropy, Evropského parlamentu a Evropského soudního dvora, to jsou čtyři základní instituce, diktuje podmínky... Evropská banka pro udržitelný rozvoj. Ta je trošku stranou. To je ta nás zadlužuje. Ano, dostaneme se i k ní. Diktuje podmínky existence všem 27 státům Unie, aniž by na to měla formální právo. Jo? Často se tak děje proti jejich vůli, tedy těch států a jejich potřebám. Je to vláda korporátů, prosazující své mocenské požadavky do zákonu EU a trvale oklešťující práva národních států, pochopitelně, protože to potřebují se dostat na dně, že? Typickým příkladem korporátních podniků s dlouhými prsty je Pfizer, se kterým již jednou máme bohaté zkušenosti. Ale jsou to v podstatě všechny nadnárodní výrobní monopoly, obchodní řetězce, energetické podniky, dále banky, političtí zelení s Green Dealem, Agrofert a polivčičku si tam přihřívají i Sorosovy neziskovky, které rozdávají v tomto směru politické karty. Součástí těchto politických kšeftů jsou totiž i různé dotace, na kterých se tyto rádi přiživují. Je jich na 140-150 u nás, těch neziskovek. Politický. Jo. Již v době našeho přistoupení do EU bylo evidováno v Bruselu 4000 jejich zástupců, formálně tedy lobbystů, ano, kteří jsou potvrzení, a dnes jich prý je podstatně více, snad až 10 tisíc, když jsem se o to zajímal. Jo. Takže to je ten bod jedna a to je ta vláda korporátů tohleto, prostřednictvím ty Evropské unie. Bod dvě, nebo ta druhá charakteristika, uplatňuje se centralizace moci. To je vydává zákony, nařízení, opatření, směrnice, kterými si přivlastňuje a prosazuje právo na organizaci správy unijních států. Jen tam, kde se cítí Evropská komise jistá v kramplecích, tak to předhodí to ke schválení do Evropského parlamentu. Tam, kde má jistotu, že prostě to bude odhlasovaný. Ale bohužel ona jí má v současné době téměř ve všem. Ano. Jo. Vše podle ústavy pro Evropu, která ale není platná. Již jednou jsem tady říkal, já ji mám doma. Ten návrh ústavy pro Evropu mám doma a lze v tom prostě porovnávat. Takže pokud se tedy nebudou dodržovat a implementovat do legislativy států jednotlivý tyhle opatření evropské a zákony hlavně Evropské unie, tak jim hrozí finanční sankce. Třetím bodem, charakteristikou, je byrokracie, jejímž prostřednictvím se provádí ve státech Unie výkon práva.
je to i podstata zaplevelení celého legislativního systému, čili bordelu 27 států. Pokud se týká zákonů navrhovaných v našem parlamentu, je to snůška přání a nesmyslů, ke kterým si řada vládních poslanců přidá ráda něco ze svých potřeb, například si zřídí jedno ministerstvo, až dvě ministerstva. Máme zkušenosti, že? Úřady s výkonnou mocí se pak perou se zákonnými termíny, ale dálnici připravují ke schválení až 13 let. Nutno v tomto výčtu viníku zmínit i soudy, zaprvé tedy nebo především s nekonečným odkládáním, ale také problematickým rozhodnutím řady kauz. Mám konkrétně na mysli i ty vynesené rozsudky za nějaký slovní výrok, prohlášení, komentář, který nikoho fyzicky neohrožoval. A dle zprávy rozhlasu je v současné době obžalováno 149 lidí za nepohodlné výroky, které pronesli. Pouze výroky. Já bych tě oponoval s tím. Jenom jednu větičku k tomuhle tomu. To již nesmíme ani myslet, na tož psát. To tedy k té byrokracii. Povídej. Ty soudy, když potřebujou, tak jsou enormně rychlé. Jo. Podívej se, jak rychle jsme byli odsouzenými. No. Ano. Jo, tam ten odvolací soud většinou trvá, než se to připraví, že jo, a tohle to takto většinou trvá 2, 3, 4 měsíce. A my jsme byli odsouzený v prdu letu, protože to bylo připravený, předem připravený. Ano. Takže když oni potřebujou odsoudit nepohodlné lidi, tak jsou rychlí. Ale když se to nejedná o politikum, no tak potom tak to nechávají, vyhnit. Ano. Jo? Já nevěřím v české soudy a nevěřím v tom, že se české soudy drží práva. Mají to pod palcem, prostě tahle ta pětikolka. Ano, mají i soudy pod jasně, palcem. Mají je pod palcem. Ještě se k tomu dostanu. Souvislosti, to je čtvrtý bod, který je čtvrtou charakteristikou, a to je teror úřadů, které různými způsoby ty úřady buzerují a omezují občany. Vyzdaně, dotace, podmínky topení, emise z kotlů, emise z aut, sedmý teďka, no. Jak se to stupeň, nebo co to je ta... No. Z aut, podmínky zateplení domu, datové schránky, no to je buzerace, datové schránky, jo. Pásy v autě, no co je komu do toho, jestli já jsem zapnutý nebo ne. Já jsem jezdil ještě, když pásy nebyly. Já taky. Pak byly, ale nemuseli, nebyli povinný, jo. A teď z toho prostě udělali takovouhle buzeraci. No co je, já ano, když pojedu s dítětem, tak mám do 18 let za něj garanci, že prostě bude připoutané to dítě, jo. Ale co je komu do toho, jestli já se připoutám nebo ne. To je moje věc. Já jsem tady jednou řekl, Karle, že tehdy, když začaly pasy, tak to byl první pokus o zotročení lidí. Protože přesně jak říkáš ty, vem si jenom, ještě když byl natočený film On the Road, jo, ta cesta... 660. Jeli na motorce, vítr ve vlasech, svoboda, nádhera. Mm. Podívej se, dneska musíš mít blembák i na babetě. No. Mám babetu totiž. Já jsem ji dávno koupil. Jo. No, ale blembák tam musíš mít. Je to, a to musíš mít blembák i na kole. No. Ne, do 18 let ne. Jenom do 18 let. To je povinnost. Ano, no už teďka to je, chtějí, že to... Chtějí, to, ano. No, chtějí. No. Takže opakuji, co je komu do toho. No, přesně, jo. Tak. A na řadu věcí prostě, to je moje záležitost. Jo. Obávám se ale, tedy, že s nástupem digitalizace, a to je ten další oprátka, jen stoupne byrokracie, místo toho, aby pomáhala a klesala. Ano, jo. Ano. Možná se jedná jen o další koncentraci moci státu a deep stateu,
Protože digitalizace bude sloužit spíše k ovládání, oblbování, dezinformaci, zotročování a kontrole lidí. Jo? Řekl bych, digitalizujte si, pánové, ale nám s tím dejte pokoj. Zatím všechny výsledky byrokracie dopadly i na občana. Jo? Musíš, a říkám, musíš si koupit počítač, musíš mít telefon, musíš mít ID, musíš mít příslušný program, musíš mít evidovanou platební kartu s bankingem, musíš, jo. A abys občane věděl, máme tě podle telefonu zachyceného všude i s ksiftem, jo. Všude, prostě. A příště budeš mít u sebe telefon i s nahranou občankou a bankovním účtem. Už teďka jsem četl. Vím, a proto na to reaguji, jo, tohleto. Sledovačka jako lusk a stojí to miliardy. Sláva, že? Peníze se natisknou. Tak. Takže to je ten teror úřadů, tohleto, které... A má to ještě pátou charakteristiku. A pátou charakteristiku je Führer. Bylo to pochopitelně... tyto charakteristiky byly dělány na minulé století, ano, ze kterého jsem já čerpal. Já jsem čerpal pouze ty charakteristiky, které, a tou je tedy Führer, kterého v té vertikální struktuře, protože to šlo ze zdola až do ty špičky, že? Víme, o koho jde. Kterého v té vertikální struktuře nahradili v té horizontální podobě, do horizontální podoby, členové Evropské komise. Ale ti jsou v podstatě anonymnější, jo, protože to je komise, to parlament, to někdo na výšinách, já nic, já muzikant. Je to politický spolek, o kterém se dá říci, že je tedy ta Evropská unie a Evropská komise, že je to... Že podle těch charakteristik se dá říci, že je to fašistická organizace. Ano. To je těch pět bodů, který jsem předtím charakterizoval, který naschval prostě promítám do tohohle toho, co to je. Ano. Stačí nahlédnout do encyklopedii. Já jsem ten princip fašismu zkonstatoval již v roce 2006, když jsem psal stať o vlastenectví. Tak jsem na tohle to narazil. Jo. Jak jsem již posledně říkal, tak v roce 2004, když jsme u nás hlasovali o bytí v EU, ale Ústava pro Evropu nebyla ještě známá mezi lidmi, jo? Ale již byla připravená, tak měla být tedy schválena v referendech a ve všech státech Unie. A to jsme tady posledně brali, že ve Francii a v Nizozemsku propadla, tak to potichoučku stáhli, nahradili to Lisabonem, a ano. Už se tom nereferendum. Ano, a o referendu ani vzdechu, ani vzdechu. Takže ta komise se to prostě snaží mermomocí stejně tu ústavu protlačit jiným způsobem, ale zatím to není jako ústava bohudík schválený prostě, takže ona nemá gebír na to, jo. A v současné tedy době probíhá další boj o centralizaci moci odstraněním práva veta v hlasování EU, EPEK, čili komise a parlamentu. A to v těchto oblastech, který se to týká, to právo veta. Zahraniční politika, energetika, centrálně řízená a organizovaná armáda NATO, ale víme, že ta je ve stoupy pomalu, daně a jedna evropská ústava, o kterou chtějí, aby prostě se nehlasovalo vůbec. Ukončení, to je odstranění práva veta, mají již Brusel, nebo jak bych tak řekl, komise, mají již zmáknuté v Evropském parlamentu, kde to, buď to v listopadu nebo v prosinci, to prošlo slabou většinou, snad asi z těch 700 poslanci to prošlo nějakým 30 lidi, plus 30 lidí. A nyní se čeká jen na schválení v Radě Evropy. Prakticky to znamená, že poslanci Německa, Francie a ještě alespoň jednoho nebo dvou států
přehlasují všechny ostatní prostě. A celý ten východ, v podstatě celá ta východní Evropa může jít do háje, protože ty si tam udělají, co chtějí. Ano, prostě další krok... Celá východní Evropa se stane botroukánkem a botrokem a horší než kolonie. Tak. Kdy bude dobitý území. Tak. Další krok tedy k té centralizaci Evropy to je a korporátního teroru Bruselu. Jo, čili tohle to se na nás chystá a ještě daleko víc v horší podobě v té další agendě. Toto je tedy výčet těch 5 znaků charakterizujících Evropskou unii jako fašistickou organizaci. A to je také charakteristika jeho, toho fašismu. Není to zajímavé, že není to otázka, teďka kladu otázku, já si můžu klást otázky tady, že? Že všechno. Není to zajímavé, že se plány bruselských byrokratů nápadně podobají Hitlerově vizi o sjednocené Evropě. Co on měl? Ein Volk, ein Reich, ein Führer. Ano. Ptám se, není vám to, není to tak? A nepřipadá vám to tak? Takže jsem se ptal. Tak, dále tady máme charakteristiku cenzuru. Ale to jsou těch 5 charakteristik, které jsem uvedl, té se týkají vysloveně prostě té Evropské unie, k čemu spěje, ano? A teď další glosa je to. Cenzura jako taková a cenzura na seznamu. Počátkem února 22, to když na Ukrajině to smrdělo, jsem zveřejnil na seznamu moji vzpomínku na tenký sešit s fotodokumentací, který si přivezl můj otec z vojenské akce na Banderovce na Slovensku v roce 1947. Dostal jsem se k tomuto sešitku až někdy prostě počátkem 50. let, když už jsem uměl číst. A ty fotografie, říkám, to byla hrůza. Proč je zatajována a sankcionována skutečnost o činnosti ukrajinské Einsatzgruppe SS Galicia? Já tady mám ještě čísla, ale radši je číst nebudu, protože toto je prokazatelný, že existovala ta SS Galicia, ano? To, že existoval Sabibor a že existoval Babin Jar a dokonce jedno číslo, že to postihlo i 3000 Čechů. Říkám postihlo. Ano? Ano. Čechoslováku vlastně teď. Ano, Čechoslováku, ano. Protože tam byli Češi i Slováci. Ano, ano, ano. A dnes jsou tyto vzory Ukrajinců, včetně nacistických symbolů, jsou to vzory jejich dneska. Jo? Ano. Nemohu se k tomu ani beztrestně vyjádřit, co bych k tomu řekl, proto jsem si na začátku dal tu šperklapku na ústa. Proč nám lžou? Proč je trestná pravda o Banderovcích a Burlakově Setníně, vypalující samoty, vraždící vesničany a rabující všude na svém tahu z Ukrajiny přes Polsko a přes Slovensko až do Rakouska? Tedy do amerického azylu v Rakousku, že? Proto oni tam táhli. A odtud do Kanady. A pak se můžeme divit, kdo a jak vítá toho UK Tajtrlíka v kanadském parlamentě. Ano, ano. Že? A od publikace komentáře o této akci pod nějakým článkem na konci února 22, kdy to bylo zveřejněné, ano, mám na seznamu trvalou stopku a na všech jejich portálech také. Je to sprostá cenzura médií připomínající 50. léta i s těmi represivními paragrafy v trestním zákoně. Ne, nemělo by se s tím něco dělat. Co vy na to, pane Lukašoviči? Pan Lukašovič je majitel seznamu, že? Ano, to tam je trochu složitější, Karle. Oni to prodal... Prosím tě, není to, Láďo, pravda, já tě předem, protože já jsem na to odpovídal. Já jsem se totiž do toho obchodního rejstříku podíval. No. Je pravdou, že prodal 30% v roce 2011. Ano, v roce 2016 je vykoupil zpátky. Jo? Takže toto je o tom pravda. No, ano, já o tom právě vím, že to odkoupil zpátky. Ano. Ale známe Američany,
Jestli tak. To není nastrčený, že jo? Protože to je akciová společnost. Přesně tak. No jistě. No, může být prostě. Může být tohleto. Seznam je největší žumpa tady u nás. No jistě. No jo, ale koho... Deníken. Ale koho na... Ano, Deníken, že jo. Ale co udělat? I moje otázka je tady, jaký jiný server udělat pro tu běžnou populaci? No, nikdo z normálních těch alternativ, co na to nemá peníze. No. Tak, a od publikace o komentáře mám tedy v tom stopku, že jo. Je to sprostá cenzura médií, připomínající 50. léta i s těmi represivními paragrafy. Zablokováno bylo ale x portálu fungujících .cz, že jo, a x ano. Přispěvatelů. Musím zde konstatovat, že jsem podlehl i já autocenzuře dneska, konkrétně, ano, a vypouštím všechna nespisovná slova. Já bych řekl, ne, nespisovná, neslušná. No tak neslušná. Mnohdy, ale ono ten výraz slušný a spisovný neodpovídá faktické skutečnosti. Ježíš, já bych si tak rád ulevil prostě. Jo. No pokračuji, prosím vás. A teďka, tak to byl takový výčet tohle toho té cenzury. A na závěr toho se ptám, co se děje v Evropě? A zvláště, co se děje u nás v republice? Proč ta hluboce rozpolcená společnost? Proč ten úpadek politiky? Proč ty restrikce? Proč ta cenzura? Kdo ji potřebuje? Jsou politici tak slabí odborně? Jsou tak závislí ekonomicky? Jsou tak prázdní sociálně ve smyslu vztahů vzájemných, jo? Jsou tak skorumpovaní cizím kapitálem a především jsou tak bezpáteřní a vyprázdnění duchem? Možná právě proto byli vybráni. Politický konsenzus je u nich slovo neznámé. Já bych dodal jednu věc, ale k tomu, co jsi říkal. Oni rozpoutali záměrně mezi lidmi nenávist. Je krásný příklad. Jeden podnikatel zaměstnával lidi a potřeboval se dovědět, co si o něm mezi sebou povídají. Tak to udělal tak, že měl jich tam 10 a 3 lidem přidal za stejnou práci po nějakou 5 víc než těm ostatním. Okamžitě těch 7 začalo ty 3 nenávidět. Jo. A začali je pomlouvat a všechno na něj donášet. Ty 3 se bránili tím, že to dělali na ty druhý. A vznikla tam v tom kolektivu v podstatě nenávist. No. To oni dělají ve společnosti. No, divide et impere. Ano. Jo, takže to je naprosto jasný. Takže toto, abych uzavřel, takže současný politický systém v podstatě není schopen zajistit nekonfliktní a bezkonfliktní chod té společnosti. Oni nechtějí. Tak, proto hledá nové možnosti k zajištění svých privilegií, svého postavení a svých zisků. A ty jsou nad normální, ano. Takže tedy nový světový řád. Ano. Jo. Takže to je to, co k tomu, ještě k té cenzuře. Vždyť je to, Karle, učili většinu z těch lidí v Aspen Institutu, jak ano. To mají dělat. No jistě. To stačí se podívat prostě, kde je v Aspen Institutu ano. A okamžitě máme o něm obrázek přesně udělaný. Tak. Tak to jsem uzavřel, toto tedy tu cenzuru. A mám tady další glosu, a to je, mám pochybnosti o charakterových vlastnostech našeho národa. Bohužel tedy, já. Ano. Já. Chování Čechů za první republiky mi není známé, ale o protektorátu je již známo, že se fest udávalo. Stejně přizpůsobiví byli možná Češi i za socialismu. Je to dneska lepší? Není to podobné? A první, kdo se přizpůsobil, byli novináři, že? Televizní redaktoři, že? Různí úředníci a bohužel i kulatí soudci. A s nimi i ta cirka, já jsem si to tak promítl, čtvrtina populace, která to jsou patolízalové. Jo?
Jsme již před rokem 89, se ptám, ano? Zvažte to sami. Bezesporu by mohli soudci i u slovních výroků obžalovaných rozhodnout jinak, tedy zamítnout návrh státního zástupce například na procesní chyby, pochybnost o skutku, odvolání na článek 17 listiny základních práv a historických závislostech. Jo. Ale řada z nich plave vesele v proudu i s celým mainstreamem. O to hůř. Měli bychom si je pamatovat, až začnou převlékat kabáty. Nejmenoval jsem úmyslně nikoho. V tomto směru se mi líbily kdysi ty čínské bajky, které kdysi chodily o šalamounských rozhodnutích soudců. Pamatuješ je, jo? Které šly proti paragrafům, ale v duchu rozumu a smyslu zákona. Já jsem si vybavil jednu, je to absolutně nepolitická, můžu to tady říct, ale je dokonalá. Perou se dvě ženy o dítě. To bylo ale rozhodnutí krále Šalamouna. Krále Šalamouna tohleto, ano. Tak já jsem to přiřadil k těm čínským. Ne. Krále Šalamouna, tak skláním klobouk před ním, nebo mekám klobouk. A čili já bych to dopověděl, dvě ženy se perou o dítě, předstoupí před soudce, tedy před Šalamouna, a ten rozhodl tak, tak to dítě rozpůlíme a každá si vezmete půlku. No tak asi víte, jak jedna nebo druhá se vyjádřili a bylo rozhodnuto. Šalamounsky. Aha, šalamounsky. A to máme šalamounská rozhodnutí. Že, ale oni byli i takové čínské. Já vím, byl podobný, no, ale tady s tím dítětem to bylo rozseknutím, tak, to bylo to no, byl šalamounský. Ano, a krásný. Tak, beru si tady... Ten čínský soudce Ti, no, někdy 1000 před naším letopočtem, tak ten, to bylo o spor o ovci. Aha. Já to mám taky. Taky, jo. Čínský Ti, jo. Tak to byl spor o ovci. A ten majitel skutečně řekl tak, že ji nerozpůlej, ať si ji teda nechá. A on právě řekl, ne, tak ten vlastník, jo, má o něj zájem, aby žila ta ovečka. Jo. Takže já mám tady ještě hodně toho, Láďo, jako připraveného, jako bodíky. Je to demonstrace v Bělehradu, jo. Nedá mi to, abych neokomentoval demonstraci, která proběhla 24.12. v Bělehradě. Formálně tedy se jednalo o protest nějakých malých asi tří stran po volbách do parlamentu bělehradského. Mimochodem byl jsem i v něm na prohlídku, nebo na prostě jedno jednání. No, vedených teda stranou, ta demonstrace byla vedená stranou Srbsko proti násilí, ano, proti výsledkům voleb především v Bělehradě a se všeobecným požadavkem na demokracii, pochopitelně, tedy revizi voleb a s požadavkem na vstup do EU. Už název té strany je profláklý. A jak je to celé podobné našim top of milionům chvílek slovenskému progresivnému Slovensku, že? A podobné názvy demokratická, že? Takže podobné a se svezenou mládeží odevšad z toho Srbska, že? A dokonce i snad z Kosova, že si je vezli. Barevnými revolucemi v celé řadě států Blízkého východu, Majdanu a nakonec i nenásilnou, ale o to více manipulovanou propagandou a vývojem u nás. A hlavně s tou velkohubou propagací demokracie. A opět i v Srbsku je tady zmínka o Sorosových neziskovkách, které celý tento proces prostřednictvím organizace N1, to o tom není nic známo, v Srbsku financují a organizují. Údajně tato organizace má působnost v řadě států a dělala převážnou většinu těch barevných revolucí. Tohleto. Právě odtamtať. Ta Sorosova pakáž si nedá pokoj, ale Srbové si je doufám srovnají do latě. To je moje to. Byl jsem po válce v roce 1999 v Srbsku, Chorvatsku i Kosovu a ne jednou. Celý ten rozvrat a válka
byla práce Německa a Ameriky. Bylo by to vyprávění na dlouho. Bombardované Srbsko, rozstřílení a vyhnaní Srbové z Kosova, vypálené jejich domy a poničené hřbitovy, mám je nafocený. Mm-hmm. Jo. Pilí pilon v kosovské Mitrovici se 400 jmény mrtvých. Jo. Vše práce kosovských Albánců pod patronací EU, USA a NATO, včetně bombardování Srbska a hned zřízená vojenská základna na jihu USA, na jihu Kosova, kam bomb stýl, že? Vše za účelem bezmezné kontroly a exploatace hospodářství celé země i území Evropy. A to Srbsko, to jim v tom překáží. Takže tohle tam bych mohl vyprávět dlouho o tom, jo? Co, byl, říkám, vjel jsem na kopec a byl jsem v palpostu, jo. Takže mé vzpomínky jsou i nafocený, bohatý, ano, a to se nedá popřít prostě. Takže dalším bodíkem je, glosuji, vláda nám říká, že musela udělat některé nepopulární kroky pro ozdravění ekonomiky. No to víme všichni, že potřebujeme ozdravné kroky. Ale podstata kritiky naší je, že neudělala to, co udělat právě měla. To je zamezit odlivu peněz z republiky. Já jsem když si to počítal, takže před covidem jsem počítal v pokuse 400 miliard. Teďka jsem říkal 500 miliard, ano. Nemůžu pravděpodobně dopočítat všecko, ale za tohle to si ručím. Babiš prohlásil 800 miliard. Takže ten odliv peněz z republiky, to je podstatně, když by prostě, no jistě, ta prasata z toho financujou. Jo. A takže vydat moratorium dále na maloobchodní ceny. Prostě. Uskutečnit zdanění nadnárodních monopolů a na řetězce vzít bič a hrozbu zestátnění. Zestátnil bych je. A že to nejde, ale jde. Všechno by šlo. To byste viděli, jak by to lítalo. Keci vlády o tom, že dělá vše pro snížení cen v supermarketech, je lež. Vládě totiž vyhovují vysoké a neregulované ceny. Jen si to vemte, že tím si, když jsou vysoké ceny, tak ty obchodníci mají, nebo i producenti mají prostě vysoký marže, že jo? Ale hlavně DPH. Tak, tím si stáhne z výrobních, obchodních a jiných organizací zisk a zároveň z oběhu nekrytou měnu za účelem potlačení inflace. To je teda podstata toho, že se inflace snížila, totiž odčerpání finančních hotovostí. Stejné je to i s cenami elektrické energie. Výrobní cena energie za 50, zastropování na 6 korunách. Ono to není zastropování, ale je to v podstatě určení té nejnižší ceny, která je, to je těch 6 korun. Jak jednoduché, Nutelo. Vládne nám vláda 7 lhářů. Bohužel máme tu 8, já tady mám ještě jeden bodík. Tak to potom. Potom ho vememe, ano. Tak vážení posluchači, my si teď dáme studiu hodinku přestávky. A já doufám, že to vydržím, protože nesmíš tolik mluvit, Láďo. Já nemluvím, ale jak jsem nastydlej. Tak... No jasně, ale to dráždí, no. To mluvení dráždí ke kašli. Takže za 4 hodinky opět naslyšenou. Máme po přestávce a samozřejmě Karel tam má ještě jeden bod, který nestihl, tak si ho poslechněte, protože to taky stojí za to. Karle, prosím. Ano. Takže navazuji na to, že v tom předchozím bodě jsem skončil tím, že vláda říká, že musela udělat některé nepopulární kroky pro ozdravení ekonomiky. Říkal jsem, že to víme, ano, ale že v podstatě nedělá to, co udělat měla. Jo?
A to je tedy ta podstata, jak jsem říkal, ty snížení inflace, odčerpání těch finančních zdrojů, finančních toků a finančních peněz z toho oběhu, a tím pádem, že automaticky klesne inflace. A končil jsem, vládne nám vláda sedmi lhářů. Tak a k tomuto tématu se váže ještě i dosavadní debata o mezilidská, teda nebo v republice, o přijetí eura. Jo? To se dost rozvířilo tím Pávkovým projevem. A k tomu já teda jsem udělal ještě tady tento dodatek nebo tento komentář. V argumentech pro a proti přijetí eura se většinou neříká vše. Doposud si můžeme řešit otázku parametrů měny naší, čili koruny, ve vlastním dvorečku. To je především úrokovou míru, paritu naší měny k euru, státní půjčky u České národní banky, které si berou banky tedy, kontrolu bank, daně a dluhovou službu a další drobnosti. Ale pokud bychom přešli na euro, přibude k tomu ještě jedna podstatná věc, o které se v podstatě nemluví. Já jsem o tom slyšel jenom v jedné debatě připomínku z těch komentátorů, co jsou u CNN, Kovanda nebo někdo takový to, jak jsou tam, ano. A to je, že budeme společnými garanty a ručiteli celého dluhu evropských států u Evropské centrální banky ve Frankfurtu nad Mohanem, takzvaného Evropského stabilizačního fondu. A to je nesplatitelné. A to je hrůza, tohleto. Protože to jsou 100 miliardy, konkrétně tedy ty evropské státy jsou zadluženy 13 biliony eur. No něco nepředstavitelného pro normálně člověka, dokonce jako v eurech to je tady to. Protože to Eurostat tak definuje, nebo ne, to tak říká, že vyčísluje. Co nám je do toho, že jsou tak zadlužení? A dokonce se mi zdá, že tato prohnilá vláda dělá vše pro to, abychom se i také zadlužili my v těch eurech. Jo? A já tady mám tabulku právě toho zadlužení jednotlivých států, celý vám to číst nebudu. Jsou to v podstatě všechny ty jižní státy, Řecko, Itálie, Portugalsko, Španělsko a je tam i Francie s Belgií. Jo? A těch šest je zadluženo přes 100% svýho hrubého domácího produktu. Neexistuje stát v Evropské unii, který by nebyl zadlužen. Ano. Zadlužený jsou všichni. Všichni. Ale všechny státy. Jako dá se říct, že díky Babišovi ještě, který ho zrovna nemiluju, jo, takže jsme teda zadluženi minimálně, my jsme zadluženi 44% hrubého domácího produktu a to jsou ty 3 biliony korun a těch 44% je ještě, tam je nastavený limit Evropské unie na 60%, jo? Ale to jsou pak už všechny státy, ty Evropské unie. Takže my jsme na tom ještě byli poměrně skutečně ale dobře. Vláda dělá všechno pro to, aby se tam dostali. Ano. Půjčky Ukrajině v eurech, jo. A to je ta tragédie, tohleto, že jsou ty státy garancí té Evropské centrální banky. A pak bychom tedy měli hlavu v opráce Evropské centrální banky, což se moc o tom nemluví ani neví. Já jsem si vzpomněl na kauzu Pireus, jestli Láďo, to, což je řecký přístav. A tam je totiž to, že asi před 10 lety, nebo kdy to tak to mohlo být, ale ono to utíká, byla právě v u Evropské centrální banky a Evropské komisi debata o tom, že ty státy vyloučej.
z toho, jo. Ale v tom momentě prostě zacouvali, ano. Tak to radši zaplatili, a protože v momentě, kdyby je vyloučili z evropský eurofondů, eurozóny, tak ty státy by vystoupily. Tak prostě se a rychle zacouvali a radši něco poplatili a odpustili jim dluhy, jo. No, ale ne všecko, prostě ty tam prostě naskakujou a je to až 160, tuším procent, mám to tady někde, 160% toho, 166% hrubého domácího produktu má Řecko, jo. A udělali to tenkrát s tím Pyrém tak, že já nevím, jestli Německo nebo kdo jako mělo, dostalo do hospodaření, obhospodařování ten Pireus, ten přístav. Já myslím, že to není město, tenkrát nebylo, ale že to byla ta ekonomická část toho města, jo? Že to dostala buď to centrální banka, nebo Německo, nebo někdo to prostě dostal. Já jsem někde četl, že Pireus je největší český přístav a že ho koupili ten přístav. Přístav, že koupili. Že koupili Číňani. Tak to by muselo být nová informace, protože původně asi před těma 10 lety to byla někdo, jako Evropská unie nebo někdo z Evropské unie. Jo. Takže asi 2 roky jsem četl, že to koupili Číňani. Je to možný, to nevím, já se někde tak 10 let naspátek jsem, nebo 15 dokonce, když se o tom hovořilo, že to je nesplatitelný a že je chtěli v podstatě vyloučit z eurozóny a tohleto, že si vzali jako za zálohu nebo za na výdělek, na splácení toho dluhu, jo? Toho Řecka, protože to bylo nejvíc až po uši. Přece taky byly jeden čas zastavený platby v automatech peněžních. Ano, jo? A výběry, ano. A penze neplatili jim tam. Tak, takže to je kolem toho těch bilionů eur, který dluží jednotlivý státy Evropské centrální bance a ta není schopna to ani umořit, ani nějak to vyčistit. Ale prostě. Ona tak, to je ono a to jsem u toho. Je zcela zjevné, že Západ je na pokraji svých možností rozvoje, jo, a spěje hospodářsky ke krachu a společensky k marazmu. Ano. Jo. Hroutí se globalistický řád pod patronací Deep Stateu. Američan Samuel Huntington napsal a předpověděl již v 70. letech knížku o střetu civilizací, Clash of Civilization. Já jsem si z ní dokonce udělal výpisky, mám někde výpisky, protože to bylo velmi zajímavý tenkrát to číst, tohleto, jo. Mělo jít o prognózu konfrontace dvou náboženských ideologií, islámu a křesťanství, tedy východu a západu, doložených sociálními a vojenskými daty, údaji, který prostě on podkládal k tomu. Po těch 50 letech to platí stále, jen ty důvody střetu jsou dnes trochu jiné. Ta současná proxy válka je na materiálním základu. Vývoj Západu přešel totiž v posledním čtvrtstoletí od pozice světové kooperace k čím dál tím větší egoistické konfrontaci. Vys, ropa, plyn a válka. Jo. Naše pseudovláda bohužel nezachytila tento trend vývojový a vývoj k izolacionismu a je v zajetí zvrácené ideologie 50. let. A z České republiky... Ano. A z České republiky se stala pod patronací všech dosavadních vlád od roku 89. Vydíraná prostitutka Evropy i USA. O to větší je potřeba udělat totální průvan a změny u nás i v celé Evropě. A takže to jsem dokončil ten poslední tu glosu moji. A na závěr mé obvyklé heslo, které tady vždycky říkám, je třeba vystoupit z toho hnoje, který si říká Evropská unie, je postavena na tuhém monopolně kapitalistickém společenském řádu,
které je již u konce svých historických možností. Let lives Czechzit. Tak a my jdem na vaše dotazy. K tomu prvním. Zdravím. Chtěl bych se zeptat, jestli by pan Kapal nemohl, až mu skončí podmínka, přečíst v rádiu ten slovenský deník pana Janka staršího z roku 1947. Marek od Pardubek. Ostatně si myslím, že z EU a NATO je potřeba co nejdřív vystoupit a euro debrat. A nevím, o koho jde ten mého jmenovce nějakého? Ne, ten tvůj otec je... Jo, tohleto, já ho nemám, bohužel. Prostě to se, já jsem moc se odstěhoval z toho, z bydliště rodičů, to ano. Bylo v Liberci, ale takže ten... nemáš ho? Ne, já si na něj skutečně pamatuju těch 70 no, roků. No. Vidím ho před sebou jako dnes. Bylo to na špatným papíře, takovým našedlým papíře tištěný. Jo. I ty fotky byly skopírovaný tam, bohužel, teda ani nemůžu říct, co tam prostě, to byla hrůza, prostě, co jsem viděl. Jo. Takže takový desetistránkový sešitek a s fotkami a popis, kde vypálili, co vypálili, jo. Tyhle ty komentované tam byly ty fotky. Vidím to jako dnes, to mě tak zůstalo v paměti, jako málo co z toho mládí člověk si zapamatuje, i když to byl takový jako drobný sešitek A4, A5. Tenkrát se nejelo na tyhle ty formáty, že? Další, jsem dneska, dobrý večer, pánové, nejlepší a nejvtipnější reklamu jsem viděl v německém Sternu. Jo. Byla tam jedna bílá stránka a dole malým písmem napsáno, tuto stránku koupil Volkswagen, nebo žádnou reklamu nepotřebuje. Jo, to byly časy, když jezdil Brouk, Kýf, Kejfer, zlatá 60. Kdeže ty časy jsou? Pevně věřím, že se vše v dobré obrátí, zdraví Jiří Langmajer. Jo, tak to jsem neviděl, tu reklamu neznám. Jednoho Jiřího Langmajera znám. Judr. Ne. Tak ještě tady má pokračování. PS, současnou politickou situaci a hlavně rétoriku Věrchušky a jejich noschledů skvěle vystihl pan Skála. Mentální masturbace, šovinistická vsteklina a morální suterén. Brzké uzdravení. No, děkuju o tom, to přání na to uzdravení. Ono to bude se spíš horšovat, protože to začíná teprve. A já jsem totiž měl smůlu, protože jsem byl za dcerou a za vnoučatama, za mladší dcerou. A oba dva, tedy dcera i zeťák, včera ulehli se zápalem plic. Nějaký infekční zápal plic. Aha. Dostal to jeden z vnuků, dostal taky silný kašel. A dneska mi volal ten zdravej, ten jeden to nedostal. A dneska ráno mi volal, když jsem jel za Soňou do nemocnice, tak mi volal, jak mi je, že všichni tam ležejí. Že jo, tak teda ten kluk ve svým, že jo, oni jsou už ostěhovaný. Já říkám, no já jsem fit, nic není. Já jsem přijel do té nemocnice a začal mě škrábat krk. Jo. A po cestě zpátky jsem začal kašlat a teďka v první polovině mi se mi úplně udělalo špatně. No. Takže já se obávám, budu se snažit, abych zítra ještě odvysílal Radima Valenčíka a pak za ten pátek, sobotu, neděli se snad vykurýruji. Jo. Jenomže nejhorší je, že protože jsem tady sám s Martinem, tak já se musím o něj postarat. Jasně, ano. Takže já nemůžu marodit, já musím jít nakoupit, musím nosit dříví, musím vařit. Z toho já mám strach. Tak jdeme dál. Vladimír nakašel, co by taky kuřáka důchodce, dávám ACC long. V rámci dobré rady na zlato doporučuji i vám, prosím, neberte jako sarkazmus. Hezký večer, Mirek Vaněk. Tohleto ACC long jsem měl a nějak mi to osobně nepomáhá. Mně na ten kašel pomáhá nejlíp stoptusin. Já když jim třikrát denně ten stoptusin, já to dělám 4x denně, tak ono mi to za čas přestane. Tak jdeme, to jsou otázky na mě, že jo.
Dobrý večer, pánové. Velmi pravý pořad o našem rozmařeném životě. Jo? Ano. Pamatuji si ze školy. Průměrný Američan se rodí, žije a umírá pod tlakem. Řekla mi, děkuji za toto potřebné povídání. Zdravím, Michal 62. Asi říká učitelka, že žijou pod tlakem. Je to pravda? Oni ty Američani žijou v tom, co my žijeme teďka? Jinak, Karle, prosím tebe, to mě teďka zaujalo. Nečet si náhodou o tom, jak se za posledních 35 let rapidně zvedlo procento lidí, kteří potřebují pomoc psychiatrů, psychologů a těchto duševních poradců? Ano, a dokonce včera to bylo nějaký pořad, a teďka nevím, jestli v televizi nebo v tom, v rozhlase jsem to poslouchal prostě a hodně se to zvedlo, ano. Ale bohužel hlavně u mládeže. Jo? Ano, ano. No. Takže ano, je to pravda a já znovu, a už jsme to vzpomínali, to, že hrozně na to zapůsobil ten, to odstavení za covidu lidí. Aha, taky. Ale on ten, u mládeže ze škol, jako jo. Já bych řekl, že to už trvalo předtím, že to už to bylo předtím, protože se blížíme k té amerikanizaci té společnosti, protože jsem se někde dočetl, že ve Spojených státech amerických chodí k psychologům, jak oni tomu říkají, k těm poradcům, až 90% střední vrstvy. Jo. Ty chudí na to nemají. Na to nemají, no, to je placený. Střední, jo, a bohatší vrstva, jo. Ano, ale to je v podstatě celý ten systém tohohle toho, ale ne jako systém jako takový, ale vývoj, ke kterému to spěje. A já tady nechci vzpomínat další jako věci, ale prostě ta společnost se jaksi do toho hnoje dohrabala, no, abych tak řekl. Krásně, jo. To zpíval Franta Čech s Honzou Franta Nedvěd s Honzou Nedvědem u těch ustánky, jak psali, že no, za levnou krásu. No, ale že se ty mladí hroutějí ze všeho dneska, jo, tam bylo taky. No, jedna z těch věcí, ne z těch záležitostí, nebo z těch symptomů toho, je otázka samostatnosti ty mládeže, ale i ty finanční samostatnosti. Oni spěje to k tomu, že v podstatě čím dál tím víc z té pracovní populace, ty, kteří pracují teda, tak nemluvím o dětech a nemluvím o důchodcích, tak mají čím dál tím větší procento lidí, má čím dál tím menší mzdu. Ano, v podstatě, ano. A kdysi jsem to tady vykládal, že to naprogramování ty společnosti je v tom a ty ekonomiky je v tom, že bude mít 3% přírůstek a 2% inflaci. Čili z toho vyjde jenom 1% přírůstek ročně. Prakticky. Prakticky, ano. No teď se to úplně zhroutilo, že jo? Ano. To prostě to je... Dneska jsem četl, že máme nejvyšší inflaci v Evropské unii. Dneska jsem ano. To četl. A k ty současný inflaci nebo k tomuhle tomu poměru říkám jenom to, že... Jak nám stoupl hrubý domácí produkt. Jo? A tím pádem, když stoupl domácí produkt, tak jak kleslo procento zadlužení. Jo? Jenže ta podstata je v tom, že se procento zadlužení... Zvedá. Ne, to se nezvedlo, ale objem toho, ten vlastní objem toho zadlužení v korunách, jo? Ten se zvedá, ale tím, jak roste inflace, tak roste hrubý domácí produkt. Že jo? Ano, no, protože se víc vybírá. No jasně. A jestli beru jenom o 2% nebo 3%, tak to teďka ani to ne, víc, jo? Tak 10-15, to bylo, v loni to bylo 10, předloni to bylo 15% inflace, že jo? Dohromady za 4 roky 30%. No. A za od roku 16, kdy taky jsem to tady probíral, od roku 2016 do loňského roku máme polovinu z těch financí ušetřených. Ano, ano, ano. Jo? Takže to už je 50% inflace. Ano, a to si lidi neuvědomují, že ne. Přicházejí o peníze. No, jistě.
Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pánové. Jak se díváte na české zemědělce podporující německé, kterým chce jich vláda zrušit dotace levnou naftu a neplacení dálnic? Vždyť Češi podporují vlastní konkurenci. Zdraví Radek. No tak já k tomu mohu jenom dodat, že doufám, že tady bude co nejdřív ta naše stávka nebo ta demonstrace a že přijedou Němci sem na demonstraci posílit. Tak abych to Radkovi vysvětlil, do toho Německa naši zemědělci taky jeli ta kolona a byli jedno z posledních, protože už dávno předtím, hned od na toho 8., jak to začalo, tak protože ty vyhlásili ten týden stávek od 8. do 15., tak tam jeli zemědělci z Holandska, z Belgie a z Polska tam hodně jelo, protože ona to není ani ta konkurence. Ona to je, pane Radku, to je v podstatě likvidace zemědělství evropského plošně, jako takového. Plošně. Ano. Protože proč by Evropané si byli soběstační, když jsou učení ke zničení? Tamhle to radši vypěstují někde v Jižní Americe a sem to dovezou, mají peníze a výdělky lodi, tady se to zaplatí, samozřejmě zvýšené ceny. Takže já to vidím asi tak, že to je solidarita a jsem rád, že tam ty čeští zemědělci jeli. A já ještě k tomu dodám tohleto. To je snaha skutečně o zlikvidování řemesel, zemědělství, ovocnářství a všeho. A takový ty moudrý rady, já vím koho, ale nebudu jmenovat zase, ano, že toto je třeba udělat, protože uhlíková stopa, kde si, co si, jo. Ale čím to budeme platit? Automobilka zkrachuje, protože ty jdou na krach v tomhletom systému, jo, a zaplatí, to je největší příjem, nebo jeden z největších příjmů po elektrárnách, které nám patří jenom ze 70%, že jo, a čím to budeme platit, ten import toho zboží? Za chvilku nebude čím. Teď už jsme v podstatě v mínusu, že jo, zase. Já jsem taky přečetl, že ty protesty nejsou jenom zemědělců, ty jsou nejviditelnější a že se tam začíná kymácet židle a vláda Olofa Scholze. Nebo já nevím, jestli se jmenuje Olof nebo Olaf teďka, jo. Je to švédský jméno, ale pokud by se zase to udělalo i tady, tak bych se vůbec nezlobil, kdyby se začala kymácet židle s Fialou, jak říká pan Štefec, ultrafialou. Ultrafialou. A když jsem mi ptal proč, tak já jsem říkal, no nevím. No ultrafialový svět to není vidět. No, jo. Jo. Takže takhle. Jsem to vzal poměrně krátce, ale jasně, prostě to je potřeba vymíst všecko. Je, no, ale těm zemědělcům, že tam jedou pomoct těm německým, já to vítám. Zemědělci si sami sobě nekonkurují. Kdyby měli rovné příležitosti, rovné dotace, ale Ivan David, který je v zemědělském výboru Evropského parlamentu, tak říká, že my jsme měli od roku 2004 naplánováno o 30% menší dotace, ne 30% zemědělské dotace, než je na západě, a to až do roku 2011, až se plně integrujeme do Evropské unie. Máme 2024 a ty dotace máme stejně nízké, jako když jsme tam vstupovali. Tam nejsou rovné role. Já vám povím, proč, nebo lidem, jako myslím, jo, proč to. To bylo od počátku a oni měli daleko menší, oproti Americe, měli daleko menší výměry to hospodaření zemědělství, hospodaření nebo hospodářské družstva byly daleko větší podstatně než ty jednotliví farmáři. A to z toho oni měli lufta. Ano, jo?
Toho se báli a proto tam dávali daleko větší dotace na tyhle ty západní statky, malý, ano, jednotky, než dávali nám, protože z toho měli strach. Ano, přesně tak, potřebovali to zlikvidovat. Tak a před tím covidem byl rozpočet Evropské unie, komise, na tyhle ty věci všechny, to byly všechny ty dotace, platby a tak dále, tak bylo kolem z Anglii 165 miliard byl rozpočet Evropské unie, po Anglii, když vystoupil Brexit, že jo, tak je 150 a z toho 50 miliard eur šlo na dotace do zemědělství, ale především toho západního. Ano. My jsme od samého začátku tady odpad a jenom, jasně. Jenom jsme tady jako kasička, aby nás vybrakovali co nejvíc. Evropská prostitutka, přece jsem to prvé řekl. Dobrý večer, údajně jsme podepsali Evropskou ústavu a Česká zanikla a neplatí. Zdravím, ne, Petr z Jáchymova. Žádnou Evropskou ústavu jsme nepodepsali, i kdybychom ji podepsali, tak Evropská ústava byla zrušená, protože tehdy, když o tom žádali, tak ještě si hráli na demokratický. Jo. A bylo tam lidové hlasování, plebiscit, neboli referendum. A neprošlo to referendum. Jsme to říkali tady posledně. Francie, Nizozemí. Francie, Nizozemsko a myslím, že i Irsko. Jo, to tam to taky neprošlo, myslím. Takže se to zrušilo a napsala se Lisabonská smlouva, která kopíruje Evropskou ústavu, ale je mnohem rozšířenější, aby to nikdo nepřečet. A tam už nebylo podmínka. Potřeba a podmínka toho referenda. Tam to schvalovali zrádné vlády. Jo. Takže my jsme to schválili, ale ne žádnou ústavu evropskou, ale Lisabonskou smlouvu, podle které se jede. Tak. Dobrý večer, pánové. Díky za skvělý pořad a měl bych pár poznámek. Evropa kolabuje jako říše římská. Po vystoupení na vrchol už může následovat jen pád. Jednou fází je nepochybně LGBT, kde každé písmeno značí jinou deviaci a to mi připomíná dobu Kaliguly. Nezdělím nic nového, když řeknu, že pro chlapa je urolog, pro ženskou gynekolog a pro ostatní pohlaví psychiatr. Do jeho péče mimo jiné patří i ministryně války s tím bláznivým generálem, ale jestli plánují dobít Kreml za pomoci dvou pandurů z jihu a ze severu to pojistit dvěma gripeny, nebo co nám to tady vlastně zbylo, tak beru poslední větu zpět. Nicméně bych ještě rád poprosil hosta aspoň o odhad, jak dlouho ještě válka na Ukrajině může trvat. Zdraví Jirka Oborný, SPD Třebíč, a to bylo otazník ze včera na Števce. Já jsem Jo. Takže to nestačí, se omlouvám. No. Takže to se omlouvám, to bylo ze včerejška. Taky se mně to zdá, i mně se to zdá příliš opatrné a pomalé. Už podle mého dávno měly být ve Lvově. Já jsem slyšel názor pana Števce, to jsme se bavili soukromně, a on říkal, že ten Putin to má jako šachista, to má dopředu naplánovaný. Máme telefon, takže vezmeme si sluchátka. Mm. Tak prosím, slyšíme se. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady Michal, zdravím vás tam oba i posluchače. Já bych navázal, jak jsem panenko vlastně ten v první části popisoval tu naši blbost s kartami a těmi různými výhodami. Jakoby. Já mám totiž už naprosto přesvědčení o tom, že i ta Fialová vláda a všechno, co se nám děje, je odraz naší vlastní blbosti. Co já pozoruju, tak obyvatelstvo tady už nemá kognitivní schopnosti, je v podstatě na úrovni demence a třeba k těm slevovým kartám. To je dnes nejcennější zboží vůbec na celém světě. Jsou to osobní data. Ti lidé za slevu 1 až 2% prodávají každý den kompletní osobní data o svém pohybu, návících, všechno za 1-2%.
Jo, to jsou data, které mají stát 100% ceny toho bezcenného zboží z těch supermarketů. A celý národ je úplně do toho žhavej, platí mobilem, kartou, cípají slevy, úplně jsou z toho uvytržení, mávají modrožlutými mávátky. To chcete, aby nějaký politik nebo někdo ze zhora bral vážně. A když se projektuje jako do pozice někoho, kdo vládne, abych si z těch lidí dělal jenom srandu, protože oni si nic jiného nezaslouží. Oni se do toho otrocky těší. Vůbec nepochopili, že všechny ty finanční operace a to zadlužení je naprosto cílené, není to žádný diletantismus těch bankéřů ani vlády, je to cílená operace, jejichž koncovým cílem je sebrat všem lidem bez ohledu na věk, vzdělání a v podstatě i majetkový nějaký poměry. No to se, to se chystá. Ano. A dokud tohle ta hloupá masa evropských lidí nepochopí, tak se z toho nedostanou a já mám pocit, že to nechtím. Já o tom hovořím pragmaticky, ještě málo dostali do držky. No, jo. Ale já se obávám, že už ani tak se nezmohou na nic, protože ty kognitivní schopnosti, pozoruju, jsou na tak mizerné úrovni, že už nedokážou ani spojit ty dvě informace, jo, že dluh a moje zničení. Vůbec. Nedokážou. Nedokážou. A já, když jsem se těch lidí ptal, jedné z mé známé, která tam platila tím mobilem, jo. Já říkám, to ti nevadí, že o tobě vědí pomalu, i když jdeš na záchod. A on říká, já se nemám za co stydět. Já nic špatného nedělám. Já povídám, no a oni takovýhle lidi potřebují. Už Sokrates říkal, že nejlepší otrokář je ten, který zotročuje národ a ten mu za to ještě tleská. No. Vy to tak děláte, tleskáte. Ano. Tak já už jsem tady hovořil o tom, že... To je úpadek prostě mozkových schopností bílého muže. My jsme opravdu srovnatelní s tím starým Římem, který de facto nikdy nebyl dobyt skutečně. Oni v podstatě ti takzvaní barbaři jenom přišli. To stačilo, protože ten Řím už neměl zabrání. To ta prohnila... vlastně toho systému majetných Římanů už byla taková... On se zroutil sám v podstatě morálně, se zroutil sám. Tak čekáme na to taky. Ty barbaři jenom šprtli do té podpěry a ono to spadlo. No, představte si, že oni ty Galové byli na kraji Říma. Jo. A oni se ty senátoři hádali o teplotě vody ve veřejných lázních. Jasně. Klasika, typické, jo? No. A tohle to je něco u nás teďka tady. Tak. Prvé jsem bohužel něco praktického pro alternativu, myslím si, že je taková poslední malá šance, protože nikdo se s nikým nespojí, nic nedá dohromady, ale jedinou poslední šanci, i když minimální, vidím v tom postavit to na bázi toho, že vlastně jsme určení k likvidaci, k zničení, k totálnímu ožebračení a opravdu ve finále k zabití, aby jsme neužírali těm lepším lidem. Ani ta alternativa to nepochopila, že už je všechno jedno, že teď už opravdu jenom bojujeme o ty životy, jo? Už nám nic jiného zbylo. Protože my tady jsme producenti nebezpečného CO2, který dokonce Greta vidí. Jo? No. Greta řekla, že ho vidí. No, pochopitelně, že ano, souhlasím s tím, ekonomicky to podkládám a sociálně také, že, ale co s tím udělat prostě? Nic, edukace nemožná, to jsem zkoušel celý roky, to je úplně zbytečné. Ano. Já jsem se kolikrát ptal mladých na to. No, musí to být to rozbití držky, ale ono se to jako nezachrání, jo? Ten starý Řím se nezachránil, francouzská šlechta se nezachránila, ani ruská šlechta se nezachránila. Oni všichni dopadli stejně, oni byli tak rozloženi, že někdo přišel a šprtl do nich. A do nás taky někdo už jenom šprtne. Tak skončí, jasně. Ale to je to, a bude nechce, že? Něco jiného. Bude prostě něco úplně jiného, pravděpodobně to bude chalifát. Ano. Jako obnova Evropy není možná, to je naprosto... No. Ta se řítí prostě do naprosté propasti. Tak já jsem četl nějakého francouzského politologa, nenapsal jsem si jméno, francouzek to byl, francouz. A ten tvrdil, že jediný, kdo by se mohl zachránit před chalifátem v Evropě, je střední a východní Evropa.
protože ta ještě není tak zdegenerovaná jako Západ. A my se tady bráníme těm muslimákům a tomu nájezdu. Jo? No, takže víte, ono, když se podíváte na to, jak třeba někteří blogeři nebo lidé na diskuzích v Rusku, jak si stěžují, že v jejich městech už také vládnou přivandrovalci muslimové a kdokoliv, kdo tam přijde a policie nic, to děje v podstatě i tam. No a když víc do toho zabrousíte, uvědomíte si, že BRICS není žádná záchrana. Oni nám jenom nabízí dvě možnosti, jako jeden nebo druhý, ale všechno je jedno, ten kořen je prostě jedno. Mimochodem nedávno podepsala šéfka Sberbanky a teď si můžeme diskutovat o tom, jestli v Rusku víc šéfuje Putin anebo šéfka Sberbanky, myslím si, že je to jasné. Tak podepsala memorandum, kdy se ta Sberbanka zavazuje podporovat zavedení klimatické agendy v zemích BRICS. Jo, takže je jasno. Tak oni jsou dva směry těch globalistů, je euroatlantický a euroazijský. A oni se liší jenom v podstatě v maličkostech, ale oba dva chtějí jedno a to je ovládat svět, že jo. Takže, a oni se liší jenom v té technologii jenom, a v té nabídce, jo, ale zatím sedí naprosto ta samá skupina lidí, která nám nabízí jenom prostě jednu zlodějskou ruku pravou a druhou levou. A lidé bohužel pořád mají nějaký dojem, že nějaký ksi bude zachraňovat, nebo Putin, nebo Brit. Ne. Nikdo takovej na celém světě není, musíme se sami a se nikdo nepřijde, je to tak. My totiž oni tak někteří volají po blanických rytířích. My jsme ti blaniští rytíři. My bychom přijeli přestat spát. Ale já to tady říkám, pane Michale, 10 let. A je to hlas volajícího na poušti. Jaký filozof významný, já bohužel si nespomenu na jeho jméno, ale ten bonmot zní velmi stručně jasně. My jsme ti, na které čekáme. Ano, no, to je hezké. Ano, je to hezký, ano. Ano. To je hezké. No. Takže tak. No, teď vám, ať se vám ta edukace to nejvíc daří, protože nic jiného nezbývá. Nic jiného nezbývá, přesně tak. A musíme jako vsadit na to, že to třeba klapne, a nebo taky ne, no. Víte, co mě ještě úplně na závěr našeho povídání, co mě nejvíc vadí, vůbec se nejedná o mě nebo o Karla. Nám už toho života tady na té zemi moc nezbývá. Ale mám vnuky, pravnuky. No jasně, ano. Já jsem chtěl připomenout právě tohleto, protože občas někde na demonstracích a podobně hovořím, ale ti mladí jsou nepolíbený vůbec můzou vědomostmi, jakýmakoliv vědomostmi. To je úpadek školství, tím to začíná tohleto. Ano. Víte, ale za to zase mohou jejich rodiče a prarodiče, kteří celé roky odstraňovali sebe menší překážky z cesty. Jo, a já si pamatuju, kdybych něco blbýho řekl na rodiče nebo nechtěl umývat nádobí, tak jsem prostě bez žrádla a je to vyřízený. Tak to já bych bez žrádla, když jsem byl malý, nebyl, ale dostal bych... Ty prostě všichni je pečujou, odstraňují z cesty, každý z tebe. A pak se diví, že nejsou schopni se vyrovnat s normálním životem ani s běžnými překážkami. Ale nejenom to, oni nejsou schopni se o ty rodiče postarat, když ty rodiče třeba onemocnějí. Ale to je dobře, to je ten bumerang, který se vrací. Víte, já jsem některou z těch minulých mých přednášek právě zněla, vždycky v tom úvodu mám nějakou větší tematiku, a ta právě byla, jak volí mladí. Jo? Volby mládeže někdy v listopadu, nebo kdy jsem to byl, měl. Takže a to jsem čerpal skutečně z rozhovoru s párma mladejma nebo takhle tu a tam prostě, kde jsem někoho protestujících těch mládežníků chytil. No úplně zoufalé nedostatky historické. A nejenom když budu mluvit o 20. století, prostě první světová válka, druhá světová válka, příčiny, jo, ten vývoj, který šel, ekonomický vývoj, hranice, které určoval v podstatě Versailleský mír a Trianonská dohoda. Jo? Tak absolutní neznalost, absolutní. Prostě dokonce ani to, kdy byla první světa, kdy začala, kdy končila. Jo, to prostě naprostý neznalosti. Vše, co bylo před rokem 89, a ani to ne. Ani ten 89. Nedokázali popsat. Nejenom, že neznají historii.
Víte, ale ona karma je zdarma, jedinka... Ani matematiku, když si vem, že oni chtějí zrušit maturitu z matematiky. No. No. Vyhovuje. Abyste si nedokázal spočítat, že bude to rok. No, přesně tak. Dívejte, ono, je to zase spravedlivý, karma je zdarma. Je čistá taková společnost, které se budou muset nějak vyhrabat nebo zemřou, že já jim to nezávidím. Jo, takže to, jak dneska spousta mladých machruje, právě jenom v důsledku toho, že nic neví, protože když víte, tak machrovat nemůžete, to byste musel být opravdu vyšílené. Ano. Že když víte, kde žijete dneska, jaký je svět, tak není vůbec jako, nebudete machrovat. Jeden řecký, starý řecký autor, když psal hru o zničení Atlantidy, tak tam napsal, byl tam jev, jak dvě mořský pobřeží, tam si hrajou malí děti a valí se tam na ně velká vlna, co tam vysoká. Jo? Hmm. A ten nahoře byla bohyně pomsty, oni ty děti se rouhali. Tak ta bohyně pomsty jmenuje se Nemesis. Říkala, malé oběti, netušíc svůj osud, malé oběti si hrají. A já to říkám o těch mladých. Netušíc svůj osud se nadstaré, kteří znají, vyvyšují. No ono bohužel je to jeden z důsledků toho konzumu, že vlastně ta infantilita se nám dneska protahuje až do 40 let a vlastně nikdy nezmizí. Ten konzum a pohodlí vychovává infantilní dospělé lidi, kteří mají pořád mozek 10-letých, 8-letých dětí vlastně. Tak pane Michale, to budeme muset... To není náhoda, že jo? To jako je cílený... No, to je cílený. No. Budeme muset končit. No. A proč myslíte, že jsem právě ten úvod dnešního pořadu měl právě na tu spotřebu? No teď však jsme pořád u toho. Jenomže dokud to nepochopí ti lidé, kteří jsou tou spotřebou vlastně jakoby invalidizováni, minimálně mentálně, tak se to nezmění, to se prostě nehne. No. A oni to nechtějí. To podobným nepůjde. Oni to nechtějí pochopit. No, bohužel. Pane Michale, díky za telefonát, mějte se dobrou noc. Taky dobrou noc. Tak vážení posluchači, tím náš pořad s Karlem Jankem končí, protože se blíží 9:00. Jestli chceš na závěr nějaké poselství posluchačům, nebo... Já bych dal poselství, ale není. Je to tlumočitelné. Tak akorát bych řekl, pěkný večer zbývající ještě, co máte, pěknou dobrou noc a probuďme se do lepšího dne. Já vždycky říkám na shledanou lepších časech. Lepších časech, ano. To je bon mot, že jo, to byl název filmu taky. A vážení posluchači, zítra bych měl mít pořad od 19 hodin s docentem Valenčíkem a já pevně věřím, že mě to neskolí natolik, že bych to musel zrušit. Hold, u toho budu asi kašlat a smrkat jako dneska, ale budu dělat všechno pro to, abych ten pořad odvysílal, protože potom budu mít 3 dny na to se vykurírovat. No. Takže ode mne je to všechno a přeju vám dobrou noc. A nejhorší, Karle, na tom je, že kdybych byl tu sobotu nejel těm mladým, tak jsem to nechtěl. Tak to neměl, no. Ale ty tam ležej se zápalem plic, oba dva člověče. Jak dcera, tak zeťák. Bohužel. Já doufám jenom, že u mě to bude jenom tohle nastužení kašel rýma a že to nebude takhle vážné. Protože nevím, jak bych to tady dělal. Do horký vody to chce. No půjdu. No. Tak jo. Mějte se hezky a dobrou noc.